Dobrý den, vítám vás u přednášky GUI v Octave, která se vlastně týká toho, jak jde dělat grafické rozhraní v prostředí Octave, což je něco na způsob MATLABu, který předpokládám, že aspoň někdo z návštěvníků zná. A je to opravdu hodně podobný, minimálně dobrý graficky. Tak, graficky je to hodně podobný tomu MATLABu, je to, řekněme, nějaký IDE, který umožňuje člověku psát v matematickém jazyku. Je to podobný dalším věcem, jako je třeba jazyk R nebo matematika Maxima. A snaží se to být kompatibilní 100% s MATLABem, aspoň tam, kde to jde, tam, kde to dává smysl. Občas se to trošku liší pouze v případě, kdy třeba MATLAB dělá věci, které nejsou třeba z programátorského hlediska úplně jasný nebo obvyklý. A sice je to matematický nástroj, který slouží převážně na to, že si v tom vykreslíte nějaký grafy nebo něco spočítáte, protože to umožňuje velice jednoduše se spočítat. Ale dá se v tom udělat i, dejme tomu, grafika a nějaký případně grafický rozhraní, když třeba máte nějaký složitější program a dá se v tom teoreticky udělat třeba i interface k nějakému zařízení, který komunikuje třeba přes USB. A může to padat příklad takhle, to je příklad z mojí diplomky, kde jsem vlastně komunikoval s externím zařízením po virtuální sériovce a dalo se to ovládat přes takovéhle rozhraní. První věc teda asi základní je vytvořit nějaký okno. A sice je to jednoduchá věc, je to na jeden příkaz a je to úplně stejné jako v MATLABu. To znamená příkaz figure a okamžitě se vytvoří okno, ve kterém není nic. Teďka je otázka zní, jestli můžeme mít třeba víc oken pro případ, že bychom chtěli mít nějaký interface, který je více oknový, že třeba bude jedno hlavní okno a další nějaké, dejme tomu, panelové okna. Dá se to udělat samozřejmě stejně jako v MATLABu, dá se číslovat ty okna nebo případně je možné je vytvářet jinak ještě. Ale to se dostaneme k tomu o pár slajdů později. Mimochodem, tohle to doma neskoušejte, já jsem to vyzkoušel a na Xubuntu s XFVM 4 na 190 oknech spadne Window Manager. A musíte restartovat počítač, protože pak už jako se špatně vyvolají třeba okna, abyste si spustili terminál. Takže dá se více jen dvěma způsoby vyvolávat okna. Buď to tak, že si vyvoláte nové okno a přiřadíte vlastně u nějaký handle, přes který ho potom později ovládáte, anebo používáte ID, což se většinou používá v MATLABu, ale většinu času je lepší používat ten handle, protože potom můžete přistupovat například k nějakým dalším parametrům toho okna, kterým se nedostanete tak jednoduše přes to ID. Teďka jak vytvořit vlastně nějaký prvek grafický. Tady je vlastně první věc, do toho okna bychom mohli napsat nějaký text. Tady v tomto případě vlastně vytvoříme několik oken a ty okna očíslujeme. Takže vytvoříme, jmenuje se to UI Control a je to vlastně sada nástrojů a tady je vidět, že vytváříme něco, co je nahoře napsaný style text, to znamená, že vytváříme nějaký kus textu, je tam popsaný pomocí různých proměnných, jakou má velikost, jaké má souřadnice a potom vlastně ještě nějaké další parametry a výsledkem je to, že máme teoreticky několik oken a vlastně v každém máme popisek, co je to za okno a jeho číslo. Takže to je taková základní věc, co jde umístit, a to je text. Pak jako taková typická věc, když máte nějakou aplikaci, jako očekáváte, že v tom záhlaví nahoře asi budete mít název té aplikace, a ne, že tam bude figure 1, figure 2, protože teď se nezaměřujeme na to, abychom dělali nějaké grafy, ale chceme dělat tady nějaké GUI a předpokládáme, že je dobrý, aby to šlo třeba najít v liště, když máte systém, tak aby tam byl vidět název toho vašeho nástroje. Takže dá se ho přejmenovat. Doufám, že to je dostatečně vidět. Pokud ne, bude to na dalším slajdu lépe vidět. První věc na začátek je dobrý vybrat si jako frontend pro grafiku Qt, protože spousta věcí není implementovaná ve FLTK ani v GNUplotu. Obzvláště v tom GNUplotu většina nástrojů chybí, anebo jsou špatně implementované, takže je dobré používat ten Qt. Ve většině distribucí Octaveu seženete, tak už je to defaultně takhle nastavený, ale pro případ, že byste měli nějakou verzi, kde je defaultně GNUplot, což hlavně jsou teda starší verze čtyřkový, teď aktuální jsou verze nad pětku, tak byste tam mohli mít defaultně GNUplot a nemuselo by vám to fungovat. Takže první věc je teda, vyberete si ten grafický toolkit Qt a potom je možné za prvé vypnout číslování oken a za druhé je možné nastavit si vlastní název toho okna a výsledkem je to, že vlastně máte tedy to okno, které je nějak pomenované, je to vidět vpravo nahoře, doufám, že teď se jmenuje to okno GUI test. A vlastně už to zase na jeden řádek máme hotové. A to jsou takové tady zatím jednoduché věci, ale dostaneme se k věcím, které buď to jsou složitější, anebo jsou trošku hůře zdokumentované.
A to je například, je tam taková lišta vždycky v tom grafu. Respektive jsou tam dvě lišty, jedna taková ta standardní, kde máte file, edit, view, a potom tam jsou ještě další klikátka, která umožňují manipulaci s grafy. Ovšem, pravděpodobně tam dost často nechceme a dají se odstranit. V Octave je to trošku hůř zdokumentováno, ale v MATLABu se dá najít, jak se to dělá. To je bohužel nevýhoda Octave, že občas musíte koukat i do dokumentace MATLABu. Nicméně zase je to poměrně jednoduchá věc a dá se odstranit teda ta lišta. A je tam vidět tady v tom výpisu příkaz, kterým se to dělá. A sice, doufám, že to vidíte teda. Tady. Dá se vypínat jak ten toolbar, tak ten menubar. Takže jak ty tlačítka, tak ty menu. A dá se odstranit tedy obojí, pokud to požadujete. Samozřejmě je možný potom definovat si, co je vlastní menu. A to uvidíme později. Je to poměrně jednoduchý a dá se tam vlastně vytvořit velice jednoduše menu, případně nějaký podmenu v tom Octave. A bohužel velice brzo narazíte na to, že Octave má tu a tam nějaký bug a tu a tam některé jsou velice konzistentní už mnoho let a i když se měli uživatelé stěžují, tak bohužel tam stále jsou. A jedno z nich je změna rozlišení okna. To, když máte ten graf a zkusíte pomocí, vlastně, jak je vždycky v rohu okna, takový nástroj na roztažení okna, tak když zkusíte změnit jeho velikost, tak očekáváte, že se změní velikost toho obsahu okna. To se skutečně stane, ale v tom Octave je to takový zvláštně implementovaný, že to reaguje v podstatě jakoby o jednu událost pozadu. Takže zkusíte třeba maximalizovat okno, tak ne vždycky se vám stane, že se maximalizuje obsah. A potom, když ho zkusíte zase o tom maximalizovat, tak teprve potom se vám maximalizuje obsah a vlastně nevidíte všechno v grafu. Ale to velikost jde měnit, pokud to zrovna teda funguje, tak to jde měnit i takhle příkazově, nejenom ručně, že si definujete XY souřadnice toho okna vlastně na vaší ploše a velikost toho okna XY, jenže to má nevýhodu v tom, že vlastně změníte polohu toho okna. Teď tedy jsme už změnili velikost okna na velikost, jakou požadujeme, tady v tomto případě 800x600 pixelů. Ale co dělat, když vlastně chceme mít to okno na stále stejné pozici? To znamená, že tam, kde se vytvořilo při startu, tak aby se nepřemístilo. Dá se to teďka využít z toho, že jsme si definovali to okno pomocí toho handlu, ne přes nějaký ID. A použijeme funkci get, která umožňuje získat některé parametry objektů. A v tomto případě získáme parametr position, tedy polohu okna, a použijeme první dvě souřadnice, to znamená vlastně polohu, a akorát změníme velikost toho okna. A takhle můžeme vytvořit, no respektive můžeme změnit velikost okna, aniž bychom s ním hejbali, protože obzvlášť, když má člověk více displejů, tak se může stát, že v Octave umístíte to okno mimo všechny displeje a potom máte problém ho dostat vlastně zpátky. Musíte už potom nějak využívat vašeho grafického rozhraní, abyste se dostali zpátky k němu. A teď je otázka, jak zaručeně změnit rozlišení okna, protože občas se stane, že takhle programově změníte velikost toho okna. To okno se třeba zvětší, jenže ten obsah se nezvětší. A bohužel odpověď zní, že ono to zaručit nejde. Octave, jak jsem říkal, to bohužel konzistentně má tuhletu funkci rozbitou a může se někdy v některých případech stát, že se vám nezvětší obsah toho okna. Pomůže buď to zkusit manuálně změnit velikost toho okna ještě jednou, anebo zkusit to vykonat znova, tu změnu rozlišení, ale nedá se to stejně zaručit. Teďka jak definovat nějaký vlastní menu. Odstranili jsme ty lišty, i dokonce to menu s těma grafickýma tlačítkama. A teďka jak vlastně definovat nějaký svoje. Tak tady je ukázka, ty poslední tři řádky definují naše vlastní menu. Jsou tam tři věci, file, edit, help, co byste asi tak jako, dejme tomu, čekali základní tlačítka u každého okna. A výsledkem je to, že skutečně hnedka po zavání těch jednoduchých tří příkazů se objeví na okně. Jenže samozřejmě nic nedělají, protože k ním není přiřazená žádná funkce, nic to nedělá, je to jenom grafická záležitost v tuto chvíli, na kterou jde kliknout, ale nic se nestane. Tak teď jde o to, že by to třeba chtělo, aby se v okamžiku, na to kliknete, otevřelo nějaký menu a něco tam bylo. Tak tam nejdřív teda přiřadíme teďka ke každému tlačítku nějaký menu. To znamená, že tam jsou tři tlačítka, background, panel a button, to kvůli tomu, že v dalších příkladech to budu ukazovat graficky, co dělají ty nástroje.
A ke každému je vlastně možnost kliknout na red, green nebo blue a tím změnit barvu nějakého toho prvku. Tady je teda to okno teďka a jsou tam tři tlačítka, jenže sice máme menu, který jsou pod tím skrytý, už jde rozkliknout, ale pořád nic nedělají. To znamená, že tam není žádná funkce, která by byla přirozená a menu, který není k ničemu, tak vypadá hezky, ale chtělo by to něco tomu přiřadit. A teď se dostáváme k tomu, co v Octave se hodí právě na to grafické rozhraní, to jsou callbacky, které umožňují vytvořit funkce, které se vlastně vykonají v okamžiku, kdy se klikne třeba na nějaký tlačítko nebo se vykoná nějaká akce, přičemž v akci může být třeba i odstranění okna, zavření okna, změna velikosti okna. A na všechny tyhle události je možné přeřadit vlastní funkce a vytvořit ten vlastní obsah, co mají dělat. Tady je ukázka toho, co vlastně se můžete očekávat, když začnete dělat ten callback. Jak vidíte, dá se udělat jednoduchý callback, je to na jeden řádek plus další dva řádky, které definují jenom tu funkci. A podstatné je to, že zase je trošku těžší v dokumentaci zjistit, jak fungují ty parametry. Jde o to, že tam jsou dva základní parametry, které tam jsou vždycky. Calling object, to je objekt, který zavolal tu funkci. Většinou je to objekt, který má ten callback přiřazený. A může se stát, že to třeba volá i nějaký jiný objekt, když máte třeba jeden callback pro 10 tlačítek, akorát se nějakým jiným způsobem ještě detekuje, který jste zmáčkli, tak je dobrý mít tam tenhle parametr. A hlavně, kdybyste ho tam neměli a měli tam už rovnou nějakou vaší proměnu, tak se vám vždycky stejně objeví to ID toho volajícího objektu a potom by vám nedělala ta funkce, co má. Je tam další parametr, to je event data. Ten bohužel jeho implementace poněkud pokulhává. V Qt to, dejme tomu, funguje tak, že většinou se tam nachází informace o tom, jestli jste klikli levým, pravým tlačítkem nebo prostředním. V Gnuplotu tam není, myslím, nic, protože ten to vůbec neumí. A ve Filotoku to nedokážu bohužel říct. Ale jak říkám, obvykle se z toho dozvíte pouze, jestli na to bylo kliknuto myší a jakým tlačítkem. A většinou to stejně asi nevyužijete, protože většině tlačítek stejně řešíte jenom, jestli se ně kliklo nebo ne. Třetí parametr a čtvrtý parametr, to už jsou naše vlastní parametry té funkce a teď v tomto případě je to odkaz na nějaký, nebo handle na nějaký objekt, který chceme měnit a barva, kterou mu chceme přiřadit. V tomto případě je to funkce, která slouží k tomu, že tam budeme nastavovat barvu pozadí. Tady je ukázka z dokumentace, která vlastně popisuje, jak funguje ten parametr event data. Když tak, dá se to vždycky najít v dokumentaci toho Octave, má to podobně jako MATLAB, dá se napsat buď to help a název funkce, nebo dots a název funkce, kde dots zobrazuje tuto kompletnější dokumentaci, zatímco help zobrazuje jenom takovou jednoduchou. Tak a teď bychom měli tady přiřadit už nějaké funkce těm tlačítkům. Tady je ukázka pro to první menu background a jsou tam teda tři tlačítka pod ním skrytá, je to red, green a blue. A přiřadíme mu u všech těch tří tlačítek tu jednu, ten jeden callback a má dva parametry. Teďka jde o to, že když chceme definovat nějaký callback a on má mít nějaký parametry nad ty dva standardní, které se přidávají vždycky, tak to musíte definovat takhle, že máte složené závorky, je tam nejdřív handle na callback té funkce, přičemž tam musíte předodat zavináč, abyste získali ten vlastně handle na tu funkci, ne tu funkci samotnou. Potom předáte v případě naší definice handle na nějaký objekt, který chceme měnit a potom barvu, přičemž barva se udává v RGB prostoru a je to normovaný mezi 0 a 1, ty hodnoty RGB. A teď, když už tohleto spustíme, tak v tom okně si můžeme kliknout pod tou záložkou background na ty tři tlačítka a pozadí správně změní barvu podle toho, na co kliknete. Takže s velice jednoduchou definicí dokážeme jedním řádkem přiřadit nějakou funkci nějakého menu a callback, na který něco takhle vykonává, tak může mít třeba tři řádky a skutečně je to celkem jednoduchá záležitost, akorát jde o to vědět na nějaké drobnosti, jak funguje ta implementace. Teď asi bychom chtěli něco nakreslit do toho okna, protože pozadí přece jen úplně nestačí na grafické rozhraní. A sice první věc, která se hodí, je panel, protože to je takový základní kontejner, ve kterém můžeme umisťovat objekty. A potom, co se docela hodí, je možný ty panely například vypínat. Ono, když v Octave vytvoříte spoustu panelů, ve kterých máte nějaké objekty a třeba pak nějaký grafy, tak ono docela trvá, než se to vykreslí. A v tu chvíli se docela hodí
vlastně nejdřív vytvořit panely, které jsou na začátku vypnutý, to znamená, jsou neviditelný, a potom teprve, co se všechny vykreslí, tak je zapnout, abyste neviděli, jak naskočí jeden panel, druhý panel, třetí panel a postupně se vykreslí všelijaká grafika, protože to nevypadá moc důstojně. Abychom si řekli, co je ten panel, tak vlastně panel většinou v grafice, typicky to potkáte hlavně v aplikacích, co jsou pro Windows, protože to vypadá tak jako trošku historicky. Je to, řekněme, objekt, ve kterém máte nějakou čáru, která ohraničuje nějakou oblast a má to většinou nějaký nadpis. A tady můžete vidět v této aplikaci například panel tam vlevo nahoře. A jak vidíte, tak u některých tvůrců jsou panely velice oblíbené, takže je používají skoro na všechno, aby tam nacpali nějaké prvky. A tak zkusíme tady vytvořit panel v Octave. Tady zase je to teoreticky na jeden řádek, je tady akorát zalamování, aby se nám to vyšlo na slide. A vytvoříte nějaký panel, který má název, to znamená, to je ten název, který se zobrazuje jako jeho nadpis. A nějaký parametry tady používáme normalizované jednotky, to znamená, že vlastně velikost okna je definovaná tak, že máte souřadnice, které jsou mezi 0 a 1, jak x, tak y a velikost taky. A potom jeho polohu, ta je zase definovaná úplně ve spod, to znamená, bude to umístěný v levém dolním rohu a bude to velký v x-ový souřadnici přes celý okno a v y-ový souřadnici přes půlku okna. A teď bychom chtěli vytvořit i třeba callback pro ten panel, abychom mohli měnit jeho barvu. Je to jenom ukázka toho, co se dá dělat s callbacky. Tak vytvoříme druhý callback, který bude dělat změnu barvy u panelu, protože liší se to trošku od pozadí, protože panel používá jiný parametr, nebo parametr s jiným názvem pro to pozadí, protože pozadí používá parametr color, zatímco panel používá background color, takže tam definujeme ten druhý callback. Jinak je to úplně stejný, jsou tam 4 parametry, ty dva povinný, dva nepovinný, a liší se jenom tím, že tam je zmíněna zkrátka jiný parametr pro změnu té barvy. Teď už teda fungují dvě tlačítka a fungují tak, že jedním je možný měnit barvu pozadí, to je to nahoře, a ve spod ten panel vidíte nadpis, jednoduchý panel, a můžeme měnit barvu. Samozřejmě, co asi můžeme očekávat od grafického rozhraní, je to, že tam budou nějaký tlačítka, takže si vytvoříme tlačítko. Nejdřív začneme zase teďka tím, že si vytvoříme ten callback, protože se bude hodit, aby jsme si vytvořili pak už tlačítko, kde rovnou bude ten callback použitý. Takže vytvoříme třetí, zase má 4 parametry, dva povinný a, pardon, teď už má 5 parametrů, jsou tam 3 nepovinný parametry, které jsou naše. Je to proto, že tady bude to tlačítko použitý tak, že zresetuje barvu všech těch ostatních prvků. Takže přidáváme mu handle na ty ostatní prvky a to, co se vykoná v okamžiku, kdy zmáčknu to tlačítko, tak se nastaví ty barvy zpátky tak, jak byly při startu programu. Teď, když se to tlačítko vytvoří, tak je to zase pomocí příkazu UI control. Tentokrát ovšem nevytváříme ani text, ani panel, ale říkáme, že to push button, tedy tlačítko, na který jde kliknout. A dáme mu nějaký název, který se pak zobrazuje na tom tlačítku, na tom případě resetují barvy, aby bylo jasný, co to dělá. A zase se mu definuje nějaká pozice a přibývá tam další parametr, a to je rodič prvku, protože je možný přiřadit vlastně těm grafickým prvkům jeho rodiče. A pak v okamžiku, kdy třeba vypnete panel a ten má nějaký potomky, to znamená třeba ty tlačítka, tak v tu chvíli zmizí i ty tlačítka. Takže se právě dá udělat třeba to, že máte nějaký panel skrytý a když se mění kontext programu, tak třeba se můžou různě schovávat ty panely, objevovat podle toho, v jakém stavu se nachází ten program. Teď na druhém řádku se nachází, nebo na dalším řádku, na řádku 69 se nachází definice callbacku, respektive přiřazení callbacku k tomu tlačítku. Je to na dalším řádku z toho důvodu, že nejdřív jsme definovali to tlačítko, a protože chceme předat vlastně handle i na to tlačítko, tomu callbacku, tak to musíme definovat až potom, co to tlačítko existuje, takže to až v dalším příkazu, ale jinak se to nějak neliší, ta definice, akorát se používá příkaz set, abychom nastavili parametr callback. Teďka tady máme tlačítko a když na ně klikneme, tak se zresetují barvy toho okna a všech těch jeho prvků, které jsme předtím měnili pomocí těch menů, co jsou nahoře. Ovšem vystává taková otázka, co se vlastně dá dělat v okamžiku, kdy máme skript, který pořád běží. To znamená, máme třeba skript, kde se něco vypočítává dlouhodobě,
Buď to může být proto, že třeba tam přidáte nějaký složitý výpočty, který běží pořád, anebo je to třeba právě v tom případě skript, který obsluhuje nějaké zařízení a to zařízení běží, ten skript pořád s ním komunikuje třeba přes serverový port a musí stále běžet. Jenže problém v tom je, že Octave běží v jednom vlákně a to znamená, ty callbacky se dostanou do fronty, jakmile se začnou pro ně vytvářet nějaké požadavky. A vy musíte nějakým způsobem dokázat, aby se ty callbacky začaly vykonávat. Dokud běží program, tak se to neděje. To znamená, že dokud běží program a nedostane se k nějakému příkazu, který by vlastně vykonal ty callbacky, tak s grafikou se nestane nic. Vy kliknete na tlačítko a nestane se nic, nic se nevykoná. K tomu teďka slouží tato část dokumentace, která říká, že callbacky se začnou vykonávat v okamžiku, kdy použijete funkci drawNow, figure, waitFor, getFrame nebo pause. To znamená, že jakmile nějakým způsobem zapauzujete program, ať už za účelem toho, že vyloženě, vynuceně vykreslíte grafiku, nebo třeba zapauzujete program, tak se začnou vykonávat ty callbacky automaticky. My budeme využívat třeba teďka toho, že vytvoříme smyčku, ve které se mění barva tlačítka samovolně. A teď varuju, bude tam, doufám, pokud to bude fungovat, tak tam bude animace a bude to dost blikat, takže pokud jako někdo tady teďka trpí třeba na sklonek epilepsii, tak doporučuji pár set lidů se nedívat. Nebo všem to nevadí, doufám. Tak, dostaneme se k dalšímu slajdu teda a bliká tady tlačítko, přičemž když se podíváte na tu animaci, tak probíhá tam klikání na ty tlačítka, co jsou v těch menu, ale neděje se nic. Důvod je ten, že ty kliky na ty tlačítka se zařizují do té fronty callbacků, jenže nevykonávají se, protože jak bylo na tom předchozím slajdu, tak běží něco ve smyčce a není, kdyby se ty callbacky vykonávaly, protože ty čekají na to, až se nějakým způsobem zapouze program nebo ukončí a k tomu teďka v tuto chvíli nedochází. To znamená, že k těm callbackům se nikdy ten program nedostane a nikdy nenastane, že by se změnila barva těch jednotlivých prvků. V tom případě musíme nějakým způsobem to zařídit sami ručně, pokud nemáme program, který se ukončí po tom, co vytvoří ty grafické prvky. Takže přidáme do té smyčky příkaz drawNow. Ten funguje tak, že detekuje, jestli byly změněny grafické prvky od té doby, co se volal naposled, tato funkce, nebo případně, jestli existuje nějaká fronta callbacků a pokud existuje, tak je všechny vykoná a potom se vrátíme zpátky do toho programu. Takže přidáme do té smyčky funkci drawNow a bude druhá lehce epileptická animace. A teď můžeme vidět, že když se kliká na tlačítka, tak už se správně mění barvy. To znamená, že teď už se callbacky vykonávají, takže už vlastně víme, jak zařídit, aby se callbacky vykonávaly v okamžiku, kdy máme skript, který stále běží. Teď takové drobnosti. Můžete narazit na věci, které Octave dělá a můžou se vám neúplně hodit. Ono totiž v tom Octave, jakmile začnete dělat něco takhle s grafikou, třeba nějaký texty, tak občas se vám to začne házet nějaký chyby. Ono třeba všechno se z vašeho pohledu děje správně, ale třeba tady v tomto případě si vykreslovací jádro stěžuje na to, že mu chybí nějaký písmenko. Ono vykreslí a z nějakého důvodu píše chyby pořád. Bohužel jsem nezjistil, co způsobuje tyhle ty chyby a nenašel jsem ani nikde na fórech Octave, že by to někdo zmiňoval, co to přesně má znamenat. Ale zkrátka stěžuje se třeba, že mu chybí písmenko D. Nicméně vykresluje ho správně a v té grafice je, takže jsem nezjistil, čím to je. Nicméně tyhle ty volání, respektive tyhle ty chyby jde potlačit. A co je složitější trošku na tom je to najít, jak se jmenuje název té chyby, abyste věděli, co potlačovat, takže v tomto případě je to chyba missing glyph a dá se ho potlačit takhle jednoduše zase na jeden řádek. A je to kvůli tomu, že pokud máte třeba nějakou aplikaci, kde běží něco jak v té grafice, tak ještě čekáte, že něco se bude případně zobrazovat v té části, kde je příkazový řádek, tak se vám úplně nehodí, aby třeba neustále 10x za vteřinu se tam objevovaly nějaký texty, za který se tím zpomalí i to grafické rozhraní, protože to musí vykreslat do té konzole. Ale hlavně pak se třeba špatně hledá, že vám to napsalo nějakou chybu, kterou vypisujete pouze do příkazový řádku. Takže takhle se to dá potlačit. A pak je další věc třeba, jak se dají předávat data z callbacků do běžícího skriptu. Dejme tomu, dalo se říct asynchronně. Dá se to udělat tak, jak většina programátorů nechce vidět, nechce slyšet.
ale zkrátka Octave, podobně jako MATLAB, je spíš matematický jazyk a spíš jde o to, abychom něco vytvořili, než abychom to vytvořili úplně geniálně. A takže použijeme globální proměnný. Globální proměnný fungují teda tak, že se definují jak nejdřív v tom skriptu a potom se musí v tom skriptu ještě definovat v těch funkcích, kde chcete, aby byly vidět. To znamená, že nejdřív třeba v tom skriptu napíšete global a název té proměnné a potom ještě máte funkci, kde máte definováno, třeba tady v tomto příkladu, global calibration data, což je parametr, který je sdílený s celým tím skriptem. A v tu chvíli máte propojení mezi tím skriptem a funkcí, která běží uvnitř toho skriptu. A můžete si předávat nějaký data směrem z té funkce ven, protože jinak je složitý dostat vlastně nějaký data z toho callbacku ven, protože jinak, když třeba vykonáváte nějakou jinou funkci, tak vy třeba výsledek té funkce přiřadíte nějakému objektu a to je v pohodě, jenže když máte vlastně funkci, která reaguje akorát na to, že jste klikli na tlačítko, tak vlastně kam byste teďka jako v tuto chvíli vraceli nějaký proměnný, takže zkrátka to uděláme přes tu globální proměnu. A v tom hlavním skriptu může vypadat takhle, že tam je několik definovaných globálních proměnných, které jsou používány v nějakých callbacksích nebo případně jiných funkcích. Ještě dobrá otázka je to, jestli třeba je možné udržovat nějaký kontext v rámci té funkce nebo toho callbacku. A sice Octave má i něco na způsob static proměnných, akorát tomu, protože by to asi bylo příliš logické, tak neříká static, ale persistent. Takže v okamžiku, kdy si ve funkci definujete nějakou proměnou s klíčovým slovem persistent, tak je to, jako byste si třeba v C-čku definovali statickou proměnou. A když se podíváte do dokumentace, tak to říká velice striktně, že persistent se chová ekvivalentně tomu, když uděláte statickou proměnu v C-čku. Takže je možné vytvořit například nějaký callback, který má nějaký vnitřní stavový stroj a pamatuje si stav toho stavového stroje. A teď už se pomalu dostáváme bohužel z části věcí, které jsem měl možnost vyzkoušet, respektive musel vyzkoušet a vyzkoušel. A dostáváme se k části, kdy jsem se snažil zjistit, jak se to dá udělat a dostal se vlastně spíš k tomu, že buď to nedá, nebo špatně. Teď třeba otázka, jestli se dá udělat separátní proces pro grafické rozhraní. To je třeba v případě, kdybyste měli něco, co skutečně dělá nějaký složitý výpočty, kde by se vám nelíbilo, že kliknete na tlačítko a zkrátka třeba může, dejme tomu půl vteřiny, vteřinu, dvě trvat, než se něco stane. Takže bychom třeba měli proces, kde se dělá grafika a další proces, kde se něco vypočítává, něco vykonává. Je na to několik způsobů, jak to v Octave udělat, ale je to takový neúplně pohodlný a předávání nějakých dat nefunguje úplně na vysoký úrovni, takže nemůžeme teďka očekávat, že by to třeba fungovalo tak, že vytvoříme další proces a ten bude mít sdílený proměnný s tím původním procesem. To moc nejde. Ale dá se to trošku obejít. Jedna taková základní možnost, není to vysokou úrovni, je to spíš na úrovni vlastně toho, že už pak používáte ten systém, který běží, no, který, na kterém běží Octave. A to sice, že použijete něco na způsob příkazu exec, akorát, že v tomto případě ještě k tomu, kromě toho, že se vykoná ten příkaz exec, tak vlastně ještě propojí ten vzniklý proces pomocí dvou pipe, jak vstupní, tak výstupní, a můžete komunikovat s procesem, který vám v tuhletu chvíli, když vykonáte ten příkaz popen2, tak vytvoříte teda proces, který běží nezávisle na Octave, přičemž můžete vytvořit samozřejmě i další proces Octave, který vykonává další jiný skript a běží nezávisle a nemusí na sebe nějak vzájemně už čekat, protože teoreticky to může běžet na jiných jádrech, může to běžet třeba na víc procesorech, a nebo dokonce i na klastrech, k čemu se dostaneme možná teďka. A sice, kdybychom chtěli dělat něco, co skutečně potřebuje třeba velké množství výpočetního výkonu, jak jsem říkal, Octave běží v jednom jádře. To má v jednom vlákně. A to má nevýhodu v tom, že kdybyste měli třeba nějaký server, který má, dejme tomu, spoustu výpočetních jader, tak není úplně efektivní vypočítávat to v jednom vlákně. To znamená, že Octave má i nějakou podporu pro paralelní výpočty. Umožňuje to tady pomocí této knihovny Parallel a umožňuje to jak na jiném stroji, tak na klastrech. No teda je možné vytvořit si, řekněme, klastr i na lokálním stroji, abyste mohli například mít 8 instancí Octave a v tom vykonávat nějaké složitější výpočty a propojit je dohromady na tom jednom stroji.
Nicméně je to poněkud už složitější. Komunikuje to přes síťovou vrstvu nebo přes sokety a nemusí to být nejrychlejší, to znamená, že to nemusí reagovat úplně rychle, například na to, že stiskne něco, on se to vykoná v procesu, který běží v jiném vlákně a může tam teoreticky být nějaká režie, kdy se nějakou dobu čeká, než zareaguje jeden proces na druhý. Takže to se hodí spíš teda pro nějaký výpočty složitý, než pro tu grafiku, ale asi by se to dalo použít taky. A teď je další asi otázka, jestli umí Octave i něco víc než jenom tlačítka a panely. Samozřejmě umí. Teď už nebudu dávat příklady ke každému objektu, protože je jich hodně. A co jsem možná nezmínil, je to prakticky kompatibilní s MATLABem. V podstatě všechno, co je v MATLABu, tyhle ty prvky, tak jsou i v Octave a naopak. Takže s trochou snahy se dá tyhle ty případně nějaký ukázky zprovozní tak v Octave, tak v MATLABu. Tady je třeba ukázka toho, co jsem měl v diplomce, a to tady třeba vidíte nejenom tlačítka, ale jsou tady zaškrtávátka a nějaký slider vpravo dole. Potom tady je ukázka z dokumentace Octave, kde ukazují prakticky všechny prvky, co tam jsou. Ony jich ještě víc, ale ty se týkají spíš tvorby menu. Takže jsou tady nějaký zaškrtávátka, tlačítka, je tam pole, kde se dá editovat text, jsou tam seznamy, kde se dá vybírat třeba jeden ze seznamu nebo N ze seznamu věcí. Pak tam jsou vlevo dole radio buttons, který umožňují vybrat vlastně jeden z N nějakých možností. A taky slider a graf, protože to jsem tak ještě nezmiňoval. Pořád je to Octave, kde můžeme stále kreslit grafy do jakýchkoliv oken. Takže využijeme pravděpodobně Octave k tomu, aby jsme tam něco počítali a zobrazovali teda graf třeba v závislosti na tom, jak ho nějak nastavíme. A zde je kousek zase z dokumentace. Tady je výpis části těch objektů. Další část objektů, a to jsou jenom ty objekty UI control, to znamená ty, které jsou klikatelné standardně, ale existuje spousta dalších, které se týkají třeba tvorby těch menů. To znamená, že dělat kontextová menu, popisky tlačítek, popisky menu. A pokud byste chtěli, tak se dá samozřejmě najít dokumentaci Octave. A tím jsem prakticky už vyčerpal všechno, co asi můžu říct o grafice v Octave. A přijdeme k tomu, že bychom předali slovo vám, návštěvníkům, abyste se mohli ptát na dotazy. Dá se změnit to v tom okně logo, dynamicky to logo Octaveu vlevo nahoře, na tom okně, dá se nějak změnit tam vlastně? To je dobrá otázka a to popravdě nevím. Nevím, nicméně Octave umožňuje právě, jak tam jsou třeba nějaký menu, tak umožňuje si vytvářet vlastní tlačítka a přiřazovat tomu vlastní grafiku, takže bych čekal, že možná to umí taky, ale nemůžu to říct 100%, bohužel. Měl by někdo další dotaz? Tak bohužel to vypadá, že asi žádný další dotaz nemáme. A asi teda přednáška končí a já vám děkuji za pozornost.